Tady je Endravon a spouštím Theoravaen a říkám si už nějakou chvíli, že nejsem si jistý, jestli ho mám točit. Ne, protože byste potřebovali informace nebo tak, ale jestli je to pro mě teď tak důležitý to točit. Protože mě vypek samozřejmě minulej Theoravaen. Já jsem hovořil o kvílení a netušil jsem, že budu v zápětí na to kvílet sám tak, až mě to málem zkrátka roznemocnil jsem se tak, a ještě jsem nemocnej, proto jsem nechtěl, jako jestli jo nebo ne. No prostě jsem se roznemocnil a tak, že jsem myslel, že si budu volat záchranku. Takže dneska tady ode mě nečekejte nic jiného, než to, že tady spolu takhle pobydeme a jestli se něco dozvíte, dozvíte, když ne, tak ne. Teď je to skutečně po mnoha dnech, poprvé, co jsem zapnul počítač, jenom kvůli tomu, abych tohle natočil. Tak nevím, jestli to za to stojí, jako jo, ale něco mě k tomu jako vede, tak abych to neudělal, že jo. No, než bych si brýle nečistil předtím. Tak, Theoravaen. Než se do něj pustím. Co jsem vám chtěl říct? No, že jsem tak tady v té době nemoci ležel. Když už jsem se teda jako prodýchal do života. Zázrak, že dneska mluvím. Včera jsem myslel, že už za svou hlas přijdu. Mám to v takových vlnách. Možná, že jaký poslední... Jako záchvěv, kdy ještě slyšíte Andrio. Možná nebo příště už něco se znakovou řečí. fakt bylo strašný. Covid, no. To potěší člověka. Po třetí. Takový věrnej průvodce životní už pomalu. Bože. Co jsem to chtěl říct, že jsem v době nemoci ležel a týká se to endrahonštiny, co chci říct. Já už jsem dlouho nepřidal žádný video o endrahonště, má to svůj důvod. Jednak jsem tady dokončoval tu rekonstrukci, ještě to není. A pak mi chodí trošičku se zamýšlet i nad tím, jak endrahoně vyučovat dál. A sám jsem v jakýmsi učím se procesu, jakože se sám učím ten jazyk s tím, že jsem na Instagram dával takový příspěvek, který nevím, kdo pochopil, jestli ho vůbec pochopil, ale dovedlo mě to k tomu, že možná ten jazyk tímhle způsobem zpracuju, alespoň těch 500 základních slovíček, protože já se tím to naučím a pomůžu tím druhé se ho případně taky naučit. Ale to je tak, jako co mi tady chodilo v době nemoci. Není to, že bych se zase vnitřně k něčemu zavazoval, nějaký nápady. A tak proč to nezdílet, že jo? Proč to neříct? Teď co? Bude, nebude, že? No, takže tak. No jo, takže jsem se tady málem prokvílil k záchrance. To je strašný. Já si vždycky říkám, že se smrti nebojím, jako... Já vám nevím ani, jestli se bojím smrti. Ale tentokrát to bylo dost silný, jako, a říkal jsem si, ty vado. A vždycky mě zastaví taková ta myšlenka, proč nezavolat, jako... A co tady bude dělat ta Amálka sama, ta moje čivava? Jo, že vlastně si říkám, abych si to tím vlastně ještě víc neskomplikoval. No, takže tak.
Vezmu tady karty, jak nahoře, tak dole. Budu si to muset ještě nějak domyslet, tyhle krizový scénáře, když člověk žije sám. Část těch vymyšlenou mám, i danou do jako praxe, ale tenhle bod ještě jsem nějak nepořešil, co udělat v případě, že mě odveze sanita. No. Tak. Brána do tmy. Princip nahoře světlo. Princip dole připravenost přijímat. Syntéza neochota se narodit. Brána do tmy jako výsledek. Jako když čtu tu připravenost přijímat, tak cítím takovou lehkost. Vyloženě je to jako kdybych se nadnášel nad takovejma jako polštářkama vzduchovejma. Úplně cítím lehkost, jo, když čtu tu připravenost přijímat. To světlo jako princip nahoře, tomu taky jako nějak vnitřně rozumím, když se tady konec konců dívám na obraz toho svého bojovníka s kopím v ruce, jak se skakuje z toho koně. Můžete mrknout na můj web, tam ho najdete. Ani nevím, jak jsem ho pomenoval. Asi vzrušený bojovník se skakuje z koně, nebo tak nějak. A nahoře je vlastně jakoby to světlo. Přesně jak se tady popisuje jako princip nahoře. To světlo jde jakoby z hůry. To světlo je jako kdyby vlastně za tou branou. Ale zajímavé je, že vlastně musíme nejdřív vstoupit do té tmy. A nevím, proč se mi tam teď vlastně vybavuje i scéna z filmu českýho z Kuře melancholika. Tam jak to dítě umře a pak ho ta maminka odnáší v té náruči do toho nebe, v té záři takový. Už to přesně nevybavuju, ale je tam taková ta scéna posmrtná, moc pěkná. Něco takovýho. Neochota se narodit. Se tady zamíchám kávu. Proč? Když jsem připravený přijímat a jsem v té lehkosti, proč, když cítím jakoby to světlo, nemám ochotu se narodit? Protože když to udělám, tak vlastně projdu tou branou do tmy. Skoro mě to jako kdyby říká něco o to momentu zrození vlastně, jo, kdy to dítě vychází ven do toho světa skrz tu tmavou jako kdyby bránu. A co všechno se během toho momentu děje s tělem, s duší, s duchem matky i toho dítěte? Co všechno se tam může stát? A co může být určující pro vývoj toho dítěte, vývoj té duše. Takže vlastně, když to teď říkám, tak je to jako kdyby ta karta otevírala něco teď, a záleží na tom, kde se na to díváte, je to i na časový výklad, jako kdyby otevírala teď něco z vlastního porodu, jakoby z času vlastního porodu. A nevím, jako co, možná byste se na to mohli vytáhnout kartu.
vypadly mi dvě. Jako dvě možnosti mi chodí, že buď jedna, anebo druhá. Takže ta, anebo ta, vyberte si sami. Tuhle dám teď pryč a začnu tohle. Já jsem si nevybral. Já si to už vím. Tak, konzílium. Vydá ho. Princip nahoře dohled učitele. Princip dole vzpomínky na pravěk. Zvědavost jako syntéza a výsledek konzílium. To mně přijde, tahle karta mi vyloženě přijde jako ten moment, kdy se to dítě narodilo mezi ty doktory. Jo, pod dohledem lékařů, učitelů. Princip dole vzpomínky na pravěk. Ještě vzpomínám na svoji předchozí inkarnaci někdy dávno a už se rodím do nový. A teď se zvědavostí koukám po těch doktorech okolo sebe. Nevím, a teď jako, co z toho? Co z toho teď jako? Asi, že v té kartě je ukrytá taková jakoby radostná zvídavost, že vlastně, tak jak v té předchozí kartě byla taková ta lehkost na obláčcích, tak v téhle je taková lehkost té zvídavosti. Takže vlastně, to je něco pozitivního. Že ta zvědavost vlastně mi pomáhá jakoby jít. A ta druhá karta, soucit. Zevnitř ven, princip nahoře, no. No, princip dole zvenčí dovnitř. A syntéza věm, výsledek soucit. Tady úplně to zvenčí dovnitř, princip dole mi přijde, jako když je to dítě, který se naopak nechce jako dostat ven a který ne, já chci zpátky, já nechci do té reality. Takže je to princip dole. Princip nahoře je jasný, běž na roce, zevnitř ven. A princip dole, ne, já nechci do tohohle z toho života. Takže vlastně se nám tady ukázaly jakoby dva postoje, jako kdyby. Jo. A teď si odpovězte sami. Který postoj je vám jakoby bližší, když jde o nové věci? Tak už víte, odkud pochází. Tak to vidíte. Jsme si to tak jako zjistili teď, jo? A pozorujte celý týden, jako kde se vám tím něco jako vysvětluje. A jestli, když se vám to vysvětluje, jestli třeba není čas udělat ten protipol, tu druhou kartu vlastně, jako jestli neskusit pro změnu energii té druhé karty. Co když vždycky jste byli jakoby zvědaví, chtěli věci prozkoumat a teď jste si měli říct a ne, a nebo pak vždycky jste říkali ne a teď byste měli být ti, kteří jsou jako zvídaví. A možná tím se něco jakoby porozpustí. Ještě mi tam chodí výsledek duchovní mapy. Pardon. Princip nahoře vzývání sil, princip dole spojení s nebesy, syntéza léčení středu duchovní mapy. Takže je to o nějakém léčení. Teď to rozebírat nebudu. Konec konců začíná mi tady dráždit na kašel a já tady nechci kašlat. Takže čau. Přijímujeme se příště.